jsem Stella a po té snad nejdelší době na světě vás vítám u dalšího dílu z Imíku. Věřím, že jste se na něj těšili, já popravdě taky, no a dnes nás čekají dva hlavní úkoly. Samozřejmě oba už jste si mohli přečíst názvu videu, ten první je úplně jasný. V naší rodince z Dream Home Decorator jsme skončili tím, teda skončili jsme sérii úplně, ale uzavřeli jsme ji tím, že jsme naše dvojčata postaršili na děti. A já bych na ní dnes ráda vyzkoušela, co všechno dokáží takové doplňky. Víte, že já je stahuju ve velkém a proto jsem se rozhodla, že bych chtěla tyhle ty dvojčata vzít. A pravděpodobně z nich teda udělám teenagery, protože s dětmi se nepracuje nejlépe, tam toho nemám tolik. No a tyhle ty dvě holky, které teď proměním před našima očima, doufám, že budou vypadat co nejpodobnějiš, bych chtěla přetvořit na co nejvíce rozdílné postavy. Já si je schválně přiblížím a vidíte, že v obličeji, přestože jsou každá teď díky doplňkům jiná, jsou si poměrně podobné. No a já se z nich pokusím sebrat všechno, co mají na sobě, a udělám je tak, aby si byly co nejméně podobné, respektive tak, aby každá měla svůj osobitý styl. No a ta druhá věc, kterou se dneska budeme zabývat, je to, proč jsem netočila, kam jsem to sakra zmizela. Věřím, že spoustu z vás to zajímá, tak si to tu nějak shrneme a pokusím se vám o tom říct co nejvíce. Teď už ale vezmu naše holky a sundám z nich úplně všechno, abychom měli čisté plátno pro práci. Já si popravdě nejsem jistá, že jsou ta dvojčata úplně identická. Myslím si, že spíš ne, lepší bylo, kdyby byly, ale přece jenom bych ráda pokračovala s tím, co nám Dream Home Decorator nadělil, takže z toho důvodu je nechci měnit úplně. A konečně se jim podařilo jim dát pleš a koukneme na ně, jak teda vypadají. A myslím si, že jsem se trefila, že skutečně holky budou identické. A mají poměrně hezký obličej, obě mají větší rty. Tady ta si nám zase nasadila vlasy, který jsem před chvilkou sundala. Tak, výborně. A já si fakt myslím, že holky jsou úplně stejný, až na to, že ta jedna prostě odmítá být plešatá. No a jednu bych chtěla stylizovat do takového toho hodného andílka a druhou bych chtěla udělat spíš jako takovou punkovou bad bitch. Tak asi kouknu na vlastnosti a rozhodneme podle nich. Tahle by měla být milovnice umění a ta druhá je spíš jako uzavřená. To znamená, že tohle bude ta hodná holka a ta druhá bude ta punková. Zase si vidíte, dole nasadila nějaký vlasy. Nerozumím tomu. No a co teda udělám jako první, že jim vyberu nějaké detaily kůže, obočí, tvar očí. A možná s tím tvarem si nebudu až tolik hrát. Ale zkrátka dám jim to stejné, aby jsme měli stejný základ. No a věřím, že to asi nemusíme tolik komentovat, takže se pustíme do toho, proč jsem nenatáčela. Takže vy, co mě sledujete už díl, jste si nejspíš všimli, že na YouTube působím už nějakou dobu, bude to minimálně rok. No a vlastně předtím jsem měla ještě svůj anglický kanál. A je to úplně jednoduchý, mě ti si mísi prostě na chvíli přestali bavit, ono když rok děláte úplně to stejný. Každý den úplně ne, ale prostě často. Tak po roce to hraní Simíku už není úplně taková zábava. A já vím, že občas jako riskovat nový obsah je prostě riskantní. Tohle nebyla ideální skladba věty, ale víte, co myslím. Pokaždé, když vymyslíte nový koncept, riskujete to, že vaše stávající publikum z něho nebude nadšené. No ale já jsem objevila hru, co mi padla do oka a chytla mě, bavila mě a chytla mě zkrátka víc než Simíci. Takže takhle nějak vznikla má závislost na The Quarry, kterou teď společně hrajeme. No a jo, Quarry mě bavilo moc, baví mě pořád, hrajeme ho dál, ale už je na čase se se Simíkama vrátit. Já vím, že příště, když budu dělat pauzu nějakou, že by bylo asi mnohem lepší vám o tom prostě říct. Protože zmizet takhle, já chápu, že to není úplně ideální. Takže jo, příště určitě si o té pauze řekneme dopředu, protože ono to i vyšlo tak nešťastně, že zrovna bylo léto. A já nevím, jak to máte v létě vy, ale já jsem prostě byla tak nějak pohlcená životem, jestli to můžu říct takhle. Prostě spousta akcí, příležitostí, událostí. No a i mě zkrátka víc než sezení za počítačem lákalo být venku, užívat si s kamarády a
tak nějak života. Takže jo, do budoucna ty léta asi budou slabší, určitě budou léta slabší. Jen se naučím prostě vám o tom dávat vědět dostatečně dopředu, abyste byli připraveni na to, že ten obsah v létě bude tak nějak méně zajímavý. A zkrátka tak. Na druhou stranu musím říct, že potom, co jsem si od Simíku odpočinula, tak už jsem se na ně docela těšila dneska. Takže doufám, že to půjde vidět, že tam ta změna bude cítit. Já tady se holky umřu, ona si pořád bude nasazovat nějaký vlasy, ona prostě není rozhodnutá být plešatá. Teď jsem úplně odbočila od tématu, ale já se sedím, že já si překliknu vedle a ona už si zase nasazuje vlasy. Já tomu prostě nerozumím, proč to dělá. Pustíme se do obočí. No a určitě teda do budoucna budu zařazovat i jiný typ her než jenom simíky, ale simíci tady budou nějak vždycky. Chtěla bych se pokusit to rozhodit tak, abychom měli pravidelné datum, kdy vychází simíci, pravidelné datum, kdy vychází právě jiné hry, ať už to budou nějaké ty hororovky. Ty hry od Supermassivu, které teď hrajou, mě moc baví, takže toto bude stálým obsahem. A uvidíme, protože samozřejmě jako tvůrce mám radost, když mi video něco vydělá, ne že ne, ale rozhodně nechci být ten typ youtubera, co to drtí pro peníze a jo, hraje to tak nějak na kvantitu spíš než na kvalitu, chci pořád, aby mě to bavilo. Takže i z toho důvodu prostě jsem na chvíli šáhla po něčem, co mi v danou chvíli bylo bližší. No a teď už zase můžeme úplně s klidem hrát i simíky, určitě si dohrajeme naší Not So Berry, která mě baví pořád, nebo bude mě určitě zase bavit. Takže na Not So Berry se můžete těšit. Nechci těch simíků asi nebo těch sérií rozehrávat tolik, určitě ne, takže myslím, že budeme hrát jenom Not So Berry a maximálně třeba jednu sérii ještě k tomu, ať je to takové nějak rozumně rozvržené. No a uvidím, ještě vám dám přesnější info, až budu rozhodnutá, ale viděla bych to, že asi budou dvě videa týdně. A zkrátka, jeden den bude věnovaný nějakým těm hororovkám a jeden den simíkům. A já zase ve středu určitě zjistím, že jsem vám něco zapomněla říct, což je možný, teď bych ale ráda našla Řasy. Mám pocit, že ne, dobrý, Řasy úplně nezměnili obličej, tak dáme ty základní. Tak zase si nasadila vlasy, ty jsou aspoň krátký, ty nechám. Pak je stejně změním. A já doufám, že mi nebudete utíkat, no, snad vás, co vás baví simíci, nebudou odrazovat hororovky a naopak. Ale prostě tak nějak to je, já myslím, že vy, co mě sledujete na Instagramu, víte, že ty moje sítě jsou takový mix prostě toho, co mě zrovna baví, a tak bych v tom ráda dál pokračovala. Tak a teď už zpátky k naší výzvě, ať se jí věnuju co nejvíc. Myslím, že jsem si nasadila takový pěkný základ obličeje. Docela holky jsou fakt identický dvojčata. Až na ty vlasy, ale říkám to, fakt jako změním, tahle prostě odmítá být plešatá. No a půjdeme jim vybrat nějaký pořádný look a začneme právě asi u vlasů. A teď mi tu naskočily tyhle s Afinou, ty se mi moc líbí, ale nevím, jestli úplně sluší naší postavě. I když ty blondětý, mně by se spíš líbila teda pastelově růžová, ale ta modrá je taky zajímavá. Ale tím, že by to mělo být takové to něžné děvče, tak bych možná ráda nějakou blond, nebo tahle zlatavá. Ta do zlata není vůbec špatná. Něco ve mně chtělo trochu víc jako blondýnku, ale mně přijde, že tyhle vlasy prostě sluší mnohem víc, takže ji asi necháme tyhle. A make-up bych ji chtěla taky udělat nějaký úplně takový, já nevím, jak to říct, hezký, roztomilý, asi hodně dorůžová, ale tohle nějaký highlighter, tak to ne, to spíš tvářenku. Tahle ta vypadá moc pěkně, ale nemá tam úplně vyloženě nějaký růžový odstín. Chtěla bych ji udělat úplně takový ten baby face a vím, že tuhle používám často, ale ona je prostě super. A přijde mi, že dělá přesně ten efekt, co bych si přála. Já jí dám asi tady tu do růžova, trošku ji uberu a to se moc líbí. A Narty bych to viděla na nějaký lesk. A teď jsem si teda všimla, chybička se vloudila. Jo, dlouho jsem ty simíky nehrála. Že ji upravuju v kategorii na spaní. Což teď už to asi nebudu řešit, ať to celé nepředělávám, takže slibuju, že ji potom předělám na klasický outfit. Nebo že bych to udělala hned, asi jo. Já fakt nevím, jak se mi to stalo, ale jo, tak nějak si tvořím a zjistila jsem, že jsem v kategorii na spaní. Vidíte, absence si mi komu vůbec neprospěla. Teď musím znovu najít naše vlásky s Afinkou. Tak jo, to bychom měli. Rychleji vrátím tvářenku.
Tak a můžeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Což nevím, kde bylo. Jo. Já vím, nemáte to se mnou lehký a tyhle rty jsou úplně nádherný, ale jsou takový trochu moc crazy. To se mi k ní asi nehodí. Tohle je daleko lepší. A tyhle jsou možná úplně top. Určitě. A chtěla bych zase nějaký mnohem víc růžový a asi růžový lesklý. A přemýšlím, jestli víc tu do červena nebo tu do fialkova, ale asi šáhneme. Tady jsou ještě nějaký varianty. Ty jsou tmavý. Do té do fialkova chci, aby byla taková hodně roztomilá. No a oči holkám budu dávat taky stejný, jenom možná jiné barvy. Přemýšlím, jestli jsem někdy zkoušela ty poslední. A ty fialové jsou úplně nádherný, anebo tyhle hnědý. Ty sedí k těm vlasům. Na ty fialové by to totiž možná chtělo lehce fialovější rtěnku, nevím, jestli to netluče s tou růžovou. A tyhle zlatý jsou podle mě úplně nejlepší. Takže já mám vybráno. A možná to uvidím i na nějaký make-up na očích, ale něco pro boha decentního. Tohle by mohlo být ono. Nějaká jemná linka by se mi taky líbila, ale fakt jako jemná linka. Tahle je asi pořád hodně výrazná. Ta růžová mi přijde super. No a pustíme se do outfitu a já si myslím, že naše slečna by měla mít asi šaty. Nebo možná nějaký komplet sukně a topu, ale šaty mi přijdou takové nejlepší. Tak si podíváme, co tu máme a vy už v tuhle chvíli můžete hádat. Já myslím, že to nebude jednoduché. Já myslím, že to nebude těžké uhodnout a já se stejně prořeknu do konce epizody, co mám s holkama v plánu. A respektive dám vám na to teď asi chvilinku a potom vám to prostě řeknu, protože si to nechci nechávat jako úplně tajemství do příště. Protože vy, co jste velcí fanoušci Simíku, určitě víte, že nám nedávno vyšla střední škola. A já si myslím, že není lepší nápad, než tyhle ty dvě divčata, které jsou si tak strašně podobný, ale ve finále budou každá úplně jiná, vyslat společně na střední školu. To mě láká úplně neskutečně moc. Současně jsem teda, to byl další důvod, proč jsem teď po Simíkách vůbec nesáhla, nestahovala poslední update, protože vím, že s ním byly obrovské problémy. Takže jsem tak nějak pečlivěji vyčkávala, až se to urovná, teď by snad už měly vyjít nějaké opravné peče, tak doufám, že to bude v pohodě a že Simíci už nebudou pro nás problémoví. Tady mám také svatební šílenosti, ale já hledám něco, co by mohla nosit normální mladá holka třeba do školy. Tak možná zkusím nějaké sety topu a sukní, protože šaty mě úplně nepotěšily. A možná tenhle třešničkový outfit by mohl být úplně super. To mi k ní sedí úplně maximálně. Já se ještě kouknu na ty další barvy. Máme světlou a tmavší růžovou, ale ta světlá se k ní hodí asi víc. Jen si říkám, jestli by to teď teda nechtělo možná spíš do červená rtěnku. Já vím, že jsem takový hnídopich, ale červená by možná v tuhle chvíli byla lepší k těm třešním. Když ona není úplně červená, tak asi ne, asi necháme tuhle do růžova. A co mi teď rozhodně chybí, ještě dokončím ten outfit, tak pak budou doplňky. No vy teda vidíte, že máme v Simících za tu dobu, co se mi neotevřela, i nehty na nohou. Nějaké ji určitě dáme. A nehty na rukou, které tam mám stažené, určitě nějaké z vlastního obsahu. Možná francouzskou manikuru nějakou, decentní, světlou. Nevypadá moc přirozeně, ta se mi asi úplně nelíbí. Tyhle nehty nejsou úplně nejhorší. A možná ty červený k těm třešním, nebo zelený. A zelená asi nebude v tom správném odstínu. Nechám jí červený. Tím pádem ty na noze sladíme. A asi by se mi na ní líbily ponožky. Ale spíš jenom fakt vyšší ponožky, ne úplně nad kolenky. A zkusíme, jestli k ním najdeme nějaké patřičné boty. Něco na tenhle styl by se mi líbilo, ale myslím si, že tohle není úplně to ono, co hledám. Jen tyhle za mě třeba nemají úplně ideální odstín červené, jinak bych šla do těchto. Tyhle jsou docela fajn, ale už bych k ním nešly ty ponožky. Možná tyto. A chvíli jsem se zapotila, myslím, že přesně tyhle jsou to, co jsem hledala. Trošku přemýšlím, jestli ponožky ano nebo ne. Tady mám nějaké trochu lepší, hezčí, zkrátka moje. Mně prostě přijdou takový roztomilý. Schválně mi napište, co si o tom myslíte, ale mně se ty ponožky v tom docela líbí. Díky tomu skin tonu, který jsem jí dala, má teda docela nabouchaný tělo. Ale asi se s tím naučím žít. A botičky mají stříbrné doplňky, tak možná něco stříbrného na krk, anebo brýle. Brýle by možná nemusely být úplně špatný na ní, teda nějaký určitě hezčí. Možná kdyby ty obroučky byly bílé, ale zrovna jako bílé obroučky úplně nemáme. Možná tyhle jsou přesně ty, co jsem hledala.
A bohužel si teda můžu vybírat jenom barvu skel, nikoli obroučku, takže budu mít asi brýle takhle v rose gold barvě, což mi trochu nesedí k těm teniskám. Takže si s tím možná ještě budu muset pohrát. A na první dobrou tenhle řetízek mi přijde přesně jako něco, co by naše postava nosila. Prostě lesklé, roztomilé, určitě by to chtělo tím pádem prstýnky nějaké, kterých nemám úplně moc. A nebo ji vyberu aspoň pořádné nechty odtud. Jo, ty vypadají hned mnohem líp. No ale asi teda budu muset vyměnit ty boty, to mě mrzí, ale vzhledem k tomu, že máme rose gold doplňky, mě to prostě bije do očí. No a nakonec jsem sáhla teda takhle po bílých nadkolenkách a červených botičkách k tomu. Věřím, že spoustě lidem to nebude pochuti, takhle nadkolenky a k tomu sandály, ale já mám tu kombinaci ráda. Takže tohle bude taková naše sweet girl a teď si pohrajeme s její ségrou, ze které chceme udělat úplně přesný opak. Tak a začneme možná očima, dokud si pamatuju, které to byly. A ségře bych možná neváhala dát nějaký ty fialový. Barvu očí přece nemusí mít stejnou, i když jsou sestry. Obočí možná rovnou přepnu na tmavé, protože bych chtěla dát tmavší vlasy. A podíváme se po nějakým rokovým účesu. Tady ten krátký culík nevypadá úplně nejhůř. Podle náhleďáku by tam možná mohla být i nějaká dvoubarevná varianta. Ale ta není úplně nejhezčí, to se mi asi úplně jako dvakrát nelíbí, nevím, jestli ta druhá půlka, jasně, ještě někde uložená, blondě to modrá není tak zlá. Blondě ta červená je zajímavá, ale já jsem si na ní představovala fakt jako tmavý vlasy. Takže já budu asi ještě chvíli pátrat dál. Tenhle účes je cool, líbí se mi i to, ten tmavý proužek, vlastně takhle by ty holky měly dost podobnou barvu vlasů. Což není špatný, ale není to úplně černý, takže... Mám představu jako černý vlasy pro ní. Tohle už je možná blíž mé představě. Dobře, mám vybráno, není co řešit. No a koukneme se na make-up a já bych pro ní chtěla fakt jako začneme očima, nějaký tmavý líčení očí. Tohle by třeba mohlo fungovat. A vlastně docela se mi líbí i tady ta tmavě zelená, možná to pak ještě upravím podle oblečení. Ale chtěla jsem něco fakt výraznýho a tohle by mohlo být ono. No a ještě to určitě zachráním očníma linkama nebo řasama, které budou hodně tmavý a výrazný. Tohle vypadá dost dobře. A u tvářenky popravdě vůbec nevím, po čem sáhnu. By to chtělo nějakou spíš jako dotmava. Tahle jí dává tak jako bronzer na tváře. Tuhle má vlastně ségra. Tahle není úplně špatná, tak zkusíme tuhle a nějakou fakt hodně tmavou rtěnku. Jo, třeba něco takovýho. A ta zelená k těm očím, to nevypadá vůbec špatně. Tmavě modrá je možná hezčí k tomu, co má na sobě. Ale to prostě do mentolova má ty oči. A možná sáhnu po téhle, ta je taková tmavě hnědá, ta se mi asi líbí hodně. Zelená už by byla asi dost úlep. Taky sluší, ale to si nechám třeba pro nějaký party outfit. No a na outfit se přesuneme teď a na to se moc těším, protože na téhle slečně se můžu naprosto vyřádit. Mám nějaký trika s potiskem. Metallica a Guns N' Roses, ale asi by to chtělo fakt něco vyloženě oškubanýho černýho, toto taky není špatný, ale chtělo by to něco pod to, tohle mi přijde jaký moc otevřený, je za to tahle bunda, tohle mi přijde docela cool, podívám se, jestli tam není ještě nějaká jiná varianta, ale myslím si, že mám svého favorita, tu mám ještě takový sweater s potiskem, ten vypadá taky zajímavě. Ale asi nechám tuhle bundu, ta je taková vyloženě středoškolská a k tomu to bude chtít teda nějaký kalhoty. Mně by si možná líbily jako ty klasicky kostkovaný, ale nevím, jestli něco takového mám. Takže možná budu hledat hodně roškubaný džíny. Jak té bundě původně patří tahle sukně, ale mně se nelíbí, jak má nízký pas, tak to v žádném případě. A džínová sukně možná není úplně blbej nápad. Tady je i taková dofialová, to by možná šlo. Trochu přemýšlím, nebo tu šedou, ta se mi možná líbí ještě víc než ta fialková. Ale asi nechám fialovou k těm vlasům, no a přejdeme na boty a doplňky a já se těším. Stejně jako ségře jí dám asi nechty, najdu si je teda tady pod prstínkama, to bude lepší. A tady bych se vůbec nebála nějakých pořádných drápů, ale musí být černý, tady jako barvičky úplně ne. A když myslím černý, tak myslím černý, nikoli černofialový. Což... I když ty hranatý sluší mnohem víc, takže hranatý černý jsou můj favorit.
Stejně tak jako nechty na nohách, ty prostě rovnou hodíme na černo. No a určitě si na ní dokáže představit fishnety, já vím, že tu nějaké mám. Jen mi malinko nefungují s tou sukní, tak to mě teď ale štve. Tady mám teda ještě takový ponožky od Killstaru, ty nejsou úplně špatný, ale podle mě už je to pak moc vzorovaný. Ještě teoreticky by mohla mít klasický černý. Nebo popřípadě ty stejný co ségra, akorát v černým. To si nechám jako záložní variantu, ještě se podívám, co tam mám. Bohužel tyhle by byly taky super, ale ta sukně s nima spolupracovat nechce. Což mě hodně mrzí, tady jsou nějaké fishnety od Simíku. Zamyslím se nad výměnou sukně. Je to trochu podpásovka, ale mně se na ní prostě tyhle silonky děsně líbí a hrozně jsem ji chtěla dát. Tohle by teoreticky mohla být naše záchrana. I když ta džínová byla prostě asi lepší. Mrzí mě to, ale s bohem silonky, já se svojí sukně nevzdám. Takže nám zbývají leda ponožky a ty tu někde nemáme síťovaný. Tak ji zatím dám tyhle černý nadkolenky a uvidíme a pokusím se to zachránit botama. Jinak všimla jsem si stejného eroru, jako jsem řešila u ségry a tady jsem ho nenapravila, že bohužel pracuju ve spícím módu. Později to předělám, teď už to znova začínat nebudu. Až s holkama budem hrát, tak všechno bude fungovat tak, jak má. Pyžama budou mít jiný, nebojte. A tyhle ty boty vlastně vůbec nejsou špatný, to jsem tak jako na začátek klikla. A dost se mi líbí. Já je prostě asi nechám. A jediný, co mi na ní chybí, je určitě nějaký piercing a tetování. A rovnou tady máme nějaký kroužky do nosu, který ale ani trochu nesedí. Septum by na ní mohl vypadat fajn a taky, že vypadá. Vzhledem k tomu, že jedno ucho má takhle odhalený, tak tam by určitě mohla být nějaká velká výrazná náušnice. Třeba něco takovýho. Tyhle se mi zase líbí, že jsou jako po třech. No, myslím si, že mám vítěze. Tyhle ty kroužky, kde jich je několik, vypadají prostě super. Jo, zepředu je to skvělý. Uvidím, co to druhý ucho. Jestli můžeme mít v nějakém uchu dvě, ale asi ne, tak ji nechám takhle. A vlastně na krk bych ji klidně ještě přidala nějaký jako choker, protože proč ne? Stejně jako ségra ji asi dávat nebudu. Chtělo by to něco vyloženě prostě ve stylu téhle holky. Možná malej Jason Voorhees? A nebo tenhle, ten se mi líbí moc. No a nakonec, co podle mě téhle slečně určitě nesmí chybět, je tetování. Bez tetování si nedokážu představit. Opět, já už jsem to někde komentovala, mi vadí, že to mizí, když s ní takhle pracuju. Ale ona má odhalený nohy, takže ačkoliv tetování na prstech zní jako fajn, to bych ji klidně takhle nechala. Tak potřeba by měla nějaký kerky na nohách, tam to bude asi zásadní pro mě. Jo, jenže tyhle notičky nejsou nic moc. Motylci určitě ne, to bylo tak pro její sestru. No, tohle už vypadá relativně líp. Tady jsou nějaký tetování, co jsou víceméně po celém těle. A tady mám nějaký, co je původně pánský, ale já ji zkusím oblíct, mně se to docela líbí. Má začerněný vlastně ten krk a jednu nohu, to není úplně nejhorší. Co se tetování týče, tak já variant na nohy zase tolik nemám. A koukám, že to, co jsem vybrala předtím, se táhne i takhle přes záda. Ještě nějaký takhle indiány. Takže já mám teď docela dilema, který. Ale tohle jí sluší mnohem víc, když je oblečená. Trochu mě mrzí ten začerněný krk, ten jsem na ní chtěla hodně. Ale nechám jí takhle. No a nakonec by to chtělo vlastnosti, ale já je asi nechám na náhodě. Jo, tak tyhle ty mi zrovna nesedí vůbec k ní. Dobrodružná ano, ale rodině orientovaná vyměním za tu milovnici umění, co tam měla původně. A teď se mi to úplně vyměnilo a nevím, co bylo to poslední. Vzpomenete si, co byla ta poslední vlastnost, já to vlastně můžu vrátit. Romantička, tak romantičku necháme, ale rodině orientovanou vyměníme za milovnici umění, což jí Simíci dali původně. A aspiraci by mohla mít tež nějakou spojenou s uměním. Dáme jí kreativní. A mohla by být třeba spisovatelka. No a ségra měla, že je insider. Jasně, další chybička se mi vloudila. S Katie jsem totiž udělala dospělou místo teenagera, což je takový detail. Jedním kliknutím spravíme a tím pádem romantičku vyměníme za milovnici umění. Teď jsem spokojená, ale u ségry jsem zahlídla aspiraci, co mě zaujala, a to byla popularita. A mohla by být vůdkyně smečky, protože přesně takhle si ji představuju na té střední škole. No a druhou vlastnost zkusím nechat náhodě. Ona má koutu, že je hodná, ta je fajn, ale tu první vyměním znovu za toho insidera. A to bude pro dnešek všechno. Doufám, že jsem se moc nezamotala do svého vyjádření, proč jsem nenatášela, těch důvodů je víc. Krom toho, že jsem neměla čas, nebyla jsem si schopná udělat čas,
taky v poslední době trošku řeším stěhování, protože co si budeme, když takhle natáčím, musím neustále vyndávat světla, přesouvat stoly. Ne, že by se to nedalo, ale mít prostor, kde bych mohla tvořit pravidelně a mít světla non-stop rozdělaný, by mi dost pomohlo. Takže se pro sebe dívám po něčem větším. No a od teď už se zase na Simití můžete těšit pravidelně. Schválně mi napište, co si myslíte o mé proměně holek. A schválně mi napište, jestli byste poznali, že tyhle ty dvě holky jsou dvojčata. Že přesto, že mají stejný geny, jsou úplně každá jiná. A já jsem moc nadšená z toho, jak se mi jejich proměna i po takové době povedla. Napište mi, co se o tom myslíte, napište mi, které ze Sims videí ode mě vám chybělo nejvíc, já se s tím třeba pokusím něco udělat a budu se na vás moc těšit u dalšího videa a u dalších Simíků. Mějte krásný zbytek dne, ahoj!